Dámy a pánové, rok se s rokem sešel a my tu máme znovu a opět Halloween, konkrétně tedy staronový event, který nás čeká uvnitř Overwatche. Pojďme na to. Jako s každým eventem do hry přicházejí skiny, bez kterých si už ani nelze představit téměř žádnou hru. Nám jich s halloweenským eventem přibylo do hry hned 8. V tomhle dovolte, abych přidal trochu svého pohledu na věc a seřadil vám je od v uvozovkách nejhoršího po ten nejlepší. Začínáme tedy s Zaryou, na kterou se nám dostalo tohoto zjevu s názvem Totally 80s. Jestli za tenhle skin dá někdo 3000, tak to opravdu nemůžeme být kamarádi. Následuje Jiangshi skin na Mei, který je sice asi tak 10x lepší jak skin na Zaryu, ale stejně je to takové meh. Jako dalšího tu máme Torbjorna, který se na Halloween vyparáděl za Vikinga. Tenhle skin už řadím do kategorie těch lepších, ale 3000 bych za něj asi nedal. Pak tu máme skiny, o kterých bych už třeba uvažoval, kdybych opravdu nevěděl co s kreditama. Mezi ty řadím Van Helsinga na McCreeho, Korzár Anu, anebo Drákulu Reapera. To máme 6 skinů za sebou, zbývají 2. Tyhle dva skiny jsou pro mě absolutní must have. To hlavně z důvodu, že se nejedná jen o oblečení, případně nějakou menší úpravu. Tyhle skiny mají kompletně předělaný a přepracovaný model samotného hrdiny a vysloužili si tak můj obdiv. Na druhé místo tedy řadím Kultist Zeniatu a na první Dragon Symmetru. Oba tyto skiny jsou opravdu skvostné a určitě by neměly chybět ve vašem šatníku. Tak, tím bychom uzavřeli skiny. Samozřejmě skiny nejsou jediné nově přidané věci, ale nejsme tu, abychom tady ukazovali každý sprej či ikonu. Jako další se tedy zaměříme na staronový event Junkensteins Revenge. Kdo si pamatuje loňský Halloween, tak ví, o co se jedná, kdo ne, tak hned vysvětlím. Jedná se o PvE mod, tedy budeme hrát proti počítači, ne proti hráčům, ve kterém bude naším úkolem ubránit bránu do hradu Eckenwald. Nepřítel přichází postupně a naším úkolem je eliminovat jej dřív, než se dostane již k zmíněné bráně. Z začátku jde na vás hra zlehka, nicméně postupem času se hra stává těžší a těžší. Mimo klasických nepřátel se pak objevují i hrdinové, kteří slouží jakožto nejtěžší výzva a takový menší boss. Mimo klasického módu letos ještě vývojáři přidali Endless. To je prakticky to samé, jen se hraje do nekonečna. V klasickém módu se po odražení několika vln nepřátel hra ukončí s tím, že jsme vyhráli. Tedy pokud to do toho zdárného cíle dotáhneme. Nicméně v Endless módu tomu tak není. V něm se jede takzvaně na krev a hra se stává stále těžší a těžší. Hru tak prakticky nejde vyhrát a jde jen o to, jak dlouho vydržíte, než vás hordy nepřátelských sil zadupou do země. Své výsledné skóre poté můžete porovnávat s kamarády, anebo rovnou s těmi nejlepšími hráči světa. Tak to je ode mě pro dnešek vše, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, subscribe nebo nějaký komentář, třeba o tom, o čem byste chtěli další video. Koně se s váma pro dnešek loučí, mějte se hezky a nazdar.